Hej, toto, to, co mám na prstu, je touchgear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám go, pomohou vyhrát go. stresující situaci. Drž hlubu jádo, teď tu mám řeč, já. Hello, návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye a dneska to bude takový docela zajímavý, protože uh, vám chci ukázat by asi nejlepší uh, kooperace s random hráčem na publiku, kterou jsem za sedm let, co tuhle tu hru hraju. Uh, velký shoutout patří tomuto uh, tomu hráče, já jsem teďka prostě tomuto tomu TVPčku. Uh, back, vy co chodíte na streame, potkáváme ho, Vetsok Fetish. Uh, Fetish, a pan Vetsok květiš není vůbec špatný hráč. A uh, tadyhle ta bitva bude, bude názorná ukázka. Komunikace s teammatem, když prostě ten teammate kooperuje, a to mám dokonce chat, moje jediná ko kooperace s tím hráčem byla klikáním na minimapu, protože jak asi víte, tak hraju si vyplým chatem, protože jsem docela cholerik a když jsou v chatu, prostě když se tam lidi nadávají, tak mě to akorát triggerne a hraju pak špatně, takže abych to úplně odboural, tak hraju s vyplym chatem. Tím to je důvod, proč pokud mě potkáte a zdravíte mě, proč já vám nikdy neodpovím, protože to prostě nevidím, takže vás všichni zdravím dopředu, pokud mě potkáte. No a je to na horském průseru. No a všimněte si, že to TVPčko, ten Vecok Fetish, sem jede sám. No a já jsem si říkal, jakože já nechci jet s dva, jinak, mám 2.6.0, 2.6.0 už všichni znáte, teďka můj tank, nebo tank, který hraju na streamech, asi úplně nejvíc, no a ona to není hevina, prostě, já to říkám pořád, je to prostě takový docela papírový metko převlečen za hevinu a já jsem si říkal, OK, oni mají dvě metka, jenom jedno, tak já bych tam jel prostě dělat to druhý metko s ním. No a Uh, on, on, tam jel a teď, když si všiml, že všichni jedou, že všichni naši jedou na most, tak se otočil. A já jsem začal zběsile klikat negativní a zběsile jsem začal klikat na metkový flank, on, on, mi to potvrdil a teďka spolu budeme hrát na tom, na, na tom medium flanku. A dopředu vám řeknu, že úplně všechno, co v té bitvě, úplně všechno, co v té bitvě prostě se stane, tak uděláme jenom my dva. Ten náš tým neudělá v té bitvě vůbec, ale vůbec nic. A je tady názorná ukázka, jak prostě dva hráči, který u toho přemýšlí, nemusí být ani v četě, tak dokážou prostě potahat úplně, úplně celý tým. Tak, my, my tady máme ten medium flank prázdnej, takže jsme si tady našli rány na tu 5-4, takže úplně bez problému, 2.6.0 díky tomu, že má 420 alfu, tak uh, si velmi ráda takhle často high rolluje, takže prostě dávat za 478,5 sekundovým reloadem je prostě krásný, protože to tady totálně jako careless jede těm našim na záda, ale všimněte se, že ti naši prostě ztrácejí hrozně moc HPček. No a uh, teďka tady jako nás nikdo neřeší, takže tu máme uh, uh, svet svetsok fetishem úplně Úplně zadarmo, Damage. Zajímalo by mě, jestli když dám do náhle jakou Jeho Nick, tak jestli se to k, k němu dostane. Jestli třeba je tady někdo, který má s Vecok Fetishem třeba nějaký společný Discord, nebo na něm máte Discord, tak mu zkuste tady to videjko poslat. Jenom tak, jako že jestli. To je jedno. Uh, no, tak, nám, nám umírají tanky na tom mostě. A teďka uh, tady já v podstatě furt farmím tady z této pozice. Uh, mokrá ponožka fetiš už jede dopředu, na klip a chce být trošku agresivnější. A já když jsem si toho všiml, tak jedu s ním, protože v momentě, když on je agresivní, tak já prostě bych, bych měl být taky, ať prostě jsme dva, že No tady bohužel na mě čekla 9-5, že jsem tady tejknul jednu, jed, jednu nepříjemnou. A teďka mi už bylo jasné, že ten náš tým prostě umře, když se podíváme na minimapu, tady ty dvě naše heviny už přejdou. No a uh, ponožka teďka, ponožka teďka nabíjí. A jako tady na mě teďka jde hrát play, ta 9 5 no a já jsem si říkal, tak doufám, že to klučina jako, že mi pojede pomoc. Já jsem tady koloval pomoc a tu TVPčku opravdu přijelo, nechal, nechal, nechal si dát ránu, což bylo určitě, určitě fajn a teďka klipuje toho grilla. A já bohužel tady jako nějak, nebo ne bohužel, já tím, že jsem věděl, že on mi zabije toho grilla, tak já jsem nemusel nic dělat, protože ta 9-5 bude furt čumět na mě on tady teď, teďka bude mít zadarmo kill. Mimochodem od teď, od teď 2v5. A on tady zabije toho grilla a teďka zase on je v čilu, protože 9-5 čumí na mě a on má časy přebít, případně ujet takže tady to hrajeme pěkně, pěk, pěkně týmově, ta Debbie furčumí na mě, takže on už má skoro nabitý zásobník za tu dobu, no a teďka se otáčí na něj, tak on si zajede, nebo, nebo ho začne cirklovat. tady jsem mu bohužel mysnul, tady jsem mu bohužel mysnul, ale on má nabitý klip, takže uh, ho zabil, a v tuhle tu chvíli já jsem kliknul, že, že, bychom měli lívnout zpátky na ten, na ten medium flank. On tady koluje, ať, ať, držíme pozice, což samozřejmě, tady jsem si dal ránu nástřel do toho prase, Teno, teďka využiju toho, že je prostě 260 extrémně pohyblivá a ujedu. A tady jsem si říkal, to bude jako bolet, to bude hodně bolet. Naštěstí mě mysnulo nejen, že ta IS-4, ale i to prase a i ta 520. Takže tady mě netrefil vůbec nikdo, což bylo docela pakman. No, já teďka můžu se prostě sebrat a vodit. Sokfit má už zase nabito, to znamená, že je úplně super. Já mu tady dopnu tu 120, ať nemusí prostě jednu ránu sklipu dát za tak hrozně málo. Dokonce ta věž z 120 ještě dopadla na tu prase. No, a teďka já úplně načil, vidím, že on tady zabije to prase. No, ale mezi tím ta IS4 yes si tady pro mě dojela a on má teďka víc HPček. Ale říkal jsem si, hele, jako já na DPM -ko bych měl prostě, bych měl tu IS-4 prostě ustřílet. A on má, on má teďka válečníka a, uh, a já mám damage a já vím, že tady, tu, tady ten replay už je docela starý. A tohle to bylo, když jsem ten tank ještě stovkoval a prostě jsem na něm chtěl damage. A já mám bohužel vyplay chat. já mám bohužel vyplay chat, takže já jsem prostě... Kdyby se měl, kdyby se měl vyplay ten, kdyby se měl, kdyby se měl za playchat, tak bych mu to Mko nechal, když si o něj napsal, ale já jsem prostě měl ten chat vyplay, za což se mu omlouvám. A já mu tady dám, nebo on mu tady dá damage a já ho vyžeru, protože jsem prostě nevěděl, že uh, mi psal. Což je takový, jo, to je, to je, třeba trochu nevýhoda toho chatu, ale měl jsem Mko, on, on on měl jenom druhou třídu, takže Mko by, by, s tím killem neměl, protože na TVP potřebujete skoro 17 base expu na Mko, což by nestačil ten jeho výsledek, takže ono to asi jako vem čert, že se mu ten kill nen, nenechal, ale jak jsem říkal, hráli jsme úplně sami dva a tak i takhle se dá, se dá otočit bitva, když potkáte prostě nějakého teammatea, který prostě má tadyhle v té hlavě Něco, jako čemu se říká mozek. A ne mnoho hráčů této videohry eh, ho tam má. Takže to je jenom taková bitva eh, pro demonstrování toho, že i na tom tragickém publiku se někdy dokážou najít eh, docela solidní hráči. Takže jo, eh, pokud se vám tady ta bitva líbila, tak určitě hoďte palec nahoru, napište mi dolů do komentářů, jestli se vám taky někdy povedlo takhle s nějakým random týpkem na publiku potahat bitvu. Eh, pokud jste nový, tak určitě odebírejte, protože takovýhle zajímavý videjka jsou tady každý den a ať vám už žádný neuniknou. Uh, podívejte se do popisu videa, naleznete na všechny potřebné odkazy, joiněte Discord, uh, followněte Instagram a čekněte Good, Like a Touch Gear, však vy víte. Uh, to asi všechno, já moc krát děkuji ještě jednou za sledování, Děkuji všem membrům za vaši obrovitánskou podporu, kterou mi projevujete, já si vás hrozně vážím Děkuji. Děkuji moc, vy ostatní co uh, třeba nemáte členství, nebo nevíte, co je členství tak v popisu taky, první odkaz kdybyste chtěli podpořit můj kanál moje videjka, tak uh, já se zlobit nebudu, vidíme se na streamu, nebo u dalšího videjka a zatím, ahoj